Mám takový divný pocit. Myslím, že už se Ragu měla dávno vrátit. Až tady bude i Jerry, tak se ho můžeme zeptat, co jim tak dlouho trvá. Tyš, já Pině nevěřím. Pině? Holky, vám to nepřijde divný? Že by Ragu vzala jenom jednu z nás na nákupy? Myslím, že si to Pině vymyslela. Myslím, že něco na tom bude. Ale však jsme skupina, která se má ráda, tak proč by od nás chtěla odejít? My dvě jsme spolu měli právě problémy vždycky. No, a vždycky je asi taky budeme mít, protože až se vrátí, tak jí to nechám vyžrat. Však jí nech, je to její rozhodnutí. Sice je to zvláštní, že by Ragu skutečně brala jen jednu z nás, ale co my s tím naděláme? Holky. Jerry? Jste tady všechny? Pině chybí, že ano? No ano, co se děje? Já vysvětlím vám toho po cestě. Teď musíme odsud okamžitě zmizet. Všichni. Hned. Hoří snad někde, nebo je ucpaný záchod? Jerry, řekni nám, co se děje, prosím. Záchod? Prosím vás, holky, teď vážně není čas na vtipkování. Jde o Ragu a Rose, byli postřeleni Fabianou a Bronwynem. Cože? Co? Já to viděla, všichni tady umřeli! Solo, klid! Myslím to vážně, musíme se odsud dostat! Jerry, prosím tě, řekni mi, že to není pravda, že to je třeba jenom nouzový nácvik, nebo... Chybko, přál bych si, aby to prostě byl jen nácvik. Ztrácíme tady čas, holky. Hejbněte sebou, jasný? Slyšela jsi ho, Solo, musíme hned jít. Já se bojím, co když mě taky zastřelí? Takže ono se to opravdu stalo. Ono se tady fakticky střílelo? Uklidněte se! Pojďte! No tak! Jerry, ty jsi to snad viděl? Ne, neboj, jen jsem se o tom nějak dozvěděl. Musíme pryč hned. Pojď. Kde to vlastně jsme, Jerry? Tohle, holky, je místo, kde jsem kdysi trávil hrozně moc svýho času. A tohle je jako nějaký muzeum? Nemá se tady někde zaplatit vstupný nebo tak? Jerry? Pane bože, já už mám z tebe fakt dost. Očekávali jsme vás. Cože? Když totiž sledujete lidi z dalekohledu, dozvíte se toho tolik. Pane bože. A Kal se tím snaží říct, že jsme se na vás těšili už, když jsme vás vlastně viděli přicházet. A dozvěděli jsme se o vás jenom tím, že jsem vás sledoval z dalekohledu. Ano. Ano, přesně tak. Takže. Ano. No, je vás jak na sránu. Mám špatný zrak, nevidím na vás. Nedělám si srandu. Akal má tentokrát pravdu. Já se bojím. Ano, je nás víc, ale jedna nám ještě chybí. Chtěl jsem vás požádat, zda bychom tady nemohli pár dnů zůstat. Takže útěk od problému. V podstatě jo, ale nikdo to nechce nazvat na plnou hubu. V našem domě se střílelo. Cože, jak jako střílelo, Jerry? Prostě bum bum, stříl stříl, dva lidi úplně totálně rozbitý. Nevíme, jestli jsou polomrtví nebo ještě živí. Chceme tady prostě jenom zůstat, protože se bojíme umřít. Nechceme dostat do hlavy bum bum. Spíš stříl stříl ne. Pane bože. Lintujo, to mi nedělej už, prosím. Psychopaté. Ahoj, Jerry. Ahoj všichni. Prosím vás, omluvte tyhle dva nedospělý blázny. V noci se ti vychčiju do postele. To říkáš ty? Lintujo, ani nevíš, co se stalo. Neuhodla bys to.
Však právě řekl, že se u nich střílelo, ne? Tak to asi musela slyšet, no, když záleží na tom, jak dlouho za mnou stála. Pane Bože. Já vím, že se u nich střílelo. Koho to zasáhlo? Dětem se naštěstí nic nestalo. Potřeboval bych si asi popovídat o samotě. Jen mezi čtyřma očima. Co když má někdo tři oči, však to by to bylo přece mezi pěti očima, ne? Mám pocit, že se na tebe kouká, když mluví. Tak mu asi ty tři oči vypíchnu. Jistě, žádný problém. Pojď. Vy počkejte tady s nimi, prosím. Znám je moc dobře, nemusíte mít strach. No nic, mě už to přestalo bavit. Promiň, Fabiano, asi jsem se spletl. Myslel jsem, že tady budou. Děcka tady vždycky právě trávili hodně svýho času. To je strašný. To je strašný. Teď už můžou být kdekoliv. Můžou to na nás prásknout a my můžeme jít klidně do basy. Musíme spálit těla. Dobře, jdu to udělat. Ne, počkej. Ragu je ještě naživu. Dala by se zachránit. Proč ji chceš zachraňovat, když cíl byl všechny tři zabít? Bronwyne, může se nám přece hodit, aby se sem všichni vrátili. Použijeme ji jako malý výkupný. Fajn. Nebo máš snad lepší plán, jak sem nalákat Jerryho a děcka zpátky? To mi připomíná, že by sem někdy koncem týdne měl vlastně přijet Atlantis. Z toho by mohl být pěkný balík peněz. Ano, vtip je v tom, že jsem tu jeho robu ještě ani nezačala šít. Pustím se do toho a potom můžeme odsud konečně zmizet. Fajn. A Ragu? Tu budeme jako tahat sebou, nebo co? Když nevymyslíš něco lepšího, tak jo. Teď jí musíme pomoct. Jinak tam vykrvácí a my budeme mít po ptákách. No jasně. Tak povídej. Kentujo, já o to asi ani nezvládnu mluvit. No tak, však neříkej mi, že se něco stalo Ragu. Právě, že stalo. Viděla jsem to na vlastní oči, Lintujo, jaký Bronwyn zastřelil přímo přede mnou. Zachránila mi život. Řekni mi, prosím, že to není pravda, Jerry. Je to tak. Byl tam ještě se svojí novou přítelkyní. Samozřejmě byl opilej, totálně. A ona zastřelila svého bývalého přítele, se kterým porodila dítě. A když jsi to viděl na vlastní oči, nemohl jsi něco udělat? Nemohl, zastřelila by i mě. A tím pádem i potom všechny děti. Ty děti jsem k vám se musel nějak dostat. Já jsem nemohl ani zavolat policii. Nic prostě. Musel jsem jednat rychle. Promiň, že jsem na tebe tak vyjela. Umím si to představit, ale Ragu teď už prostě není. Že tě mám moc ráda a věřím ti jenom, že je tady malý podezření, že jsi k tomu prostě měl prsty i ty. A to se bude muset vyšetřovat a bude to muset zkontrolovat ta, jak se tomu říká, kriminální policie, aby si zjistila prostě všechny důkazy. Podezíráš mě, že jsem to byl já? Však já jsem jí miloval.
Lintujo. Nevím, jak začít. Asi se dozvěděla něco nepříjemného, co? Zabili moji sestru. Lintujo. Strašně moc mě to mrzí za tebe. Já a Constance jsme tady teď s tebou a i Jerry. Můžeme ti jakkoliv pomoct, kdybys potřebovala. Jasně, zlato, děkuju ti. Jste hodný. Ona taky vychovávala děti, viď? V podstatě celý život. Stejně jako já. A stejně jako já si děti chtěla jednou adoptovat, tak jak jsem kdysi adoptovala tebe a Constance. Neumím si představit, co to pro tebe musí být, ale soucítím s tebou. Já kdybych o Constance přišel, asi by mě to složilo, tak jako to teď složilo tebe. Víš, mě jen mrzí, že jsem s ní nestihla strávit víc času. Teprve poté, až ztratíš něco fakticky cenného, si uvědomíš, jakou to mělo hodnotu. Tohle se nedá vrátit a nemůžu jí říct, že mě to mrzí, že jsme spolu nebyli a neviděli jsme se 2 roky. Nejde to, Akale, nejde to. Ono to přebolí. Neboj. Takže Lintuje nakonec umřela sestra. Sakra, to zas bude něco. Constance, musíme tady teďka pro ní být. Ale, no jasně, že budeme. Akorát to bude dost těžký. S ní teďka nějak mluvit. Známe ji. Právě že jo, až moc dobře. Vím, že má hrozný stavy, když se jí něco stane. Kort ještě teď. No ano. Víš, nad něčím jsem přemýšlela. Ano? Nad čím? Vím, že toho pro mě Lintuja udělala dost. Však mi taky pomohla se dostat do téhle podoby, ve který jsem teď. Pomohla mi se změnou pohlaví, že jo, ale já mám pocit, že patřím jinam. Jinam, jak to myslíš? Pokud narážíš to, že tě někdy oslovím v mužském rodě, já prostě se občas přeřeknu, promiň. Ne, u tebe mi to vůbec nevadí. Víš, připadá mi, že tady hniju. Že nás neustále bere jako malí děti. Přitom tolik věcí bychom už zvládli sami. Nebo já sama. Připadá mi, že to prostě nechce pochopit a drží nás tady. A zcela na rovinu, ano, chci tady s ní být a pomoct jí se zotavit z úmrtí její sestry, nebo jako z úmrtí naší tety. Ale já nechci tady vážně hnít. Akale, nechci. Myslíš, že nás vážně bere jako malí děti? Toho jsem si upřímně moc nevšiml. Protože bez urážky ty máš celkově víc dětskou povahu než já a většina dětí, co znám. Což není na tom nic špatného. Naopak. Však já ani naštvaný nejsem. To vůbec. Proč bych měl být naštvaný? Však to jsem já. Ale myslím, že bys měla ještě počkat. Chvíli, pár let. Pár let? Je mi 22. Střední už mám dávno za sebou. Nechodím ani do práce. Jsem tady jak nějaký pitomej příživník. Jsme její děti. Jsi její dcera stejně tak, jako jsem já její syn. Kdyby tě tu nechtěla, tak tě vyžene nebo tě žene do práce. Ale to ona nedělá. No,
Vidím, že v tomhle se asi vážně neshodneme. Můžeš klidně spát dál, nechtěla jsem tě vyrušit. Počkej, já si vůbec nemůžu právě vzpomenout, kdo jsi. Prosím? Naposledy jsem viděl Lintuiny děti před nějakými 6 lety. Vím, že jsi adoptovala 2 syny. Jo, tak ten jeden se odstěhoval. A ty jsi teda kdo, pokud smím vědět? Konstanc. To je zvláštní, ten druhý se jmenoval Konstantin. Žáno. Fajn, fajn, neodstěhoval se. Jsem to já. Cože? Ale fakt to nesmíš nikomu říct. A už vůbec ne těm dětem, co si sem přivedl. Jasně, v pohodě, akorát tomu moc nerozumím. Neříká ti nic, změna pohlaví? Prošla jsem tím. Spíš vlastně prošel, ne? Ne, když už jsem teď holka. A to ti to nevadí se o tom jako takhle bavit? Ty jo, teď si na to kápnul. Promiň, já těmhle věcem fakt nerozumím. Takže jestli to správně chápu, takže ona byla jako kluk? To je fakt divný. No, asi jste to neměli slyšet, přitom nechápu, proč je pro něj nepříjemný, nebo pro ní teda nepříjemný se o tom bavit. Asi protože to je něco divného, nevím. No, jsem ráda, že to víme, aspoň můžeme o tom zjišťovat víc. Aspoň něco. Je tady fakt nuda. Holky, přesně tady se to stalo, na tomhle místě jsme to slyšeli. Tak už aspoň konečně řekni, o co jde, Solo. Jo. Prostě jde o tu osobu, kterou jsme viděli v té velké síni, když jsme sem přišli. Ta kočka. Mysleli jsme si totiž, že je to holka, ale přitom je to prý kluk. Co? Fakt? Jo. Na první pohled by to nikdo nepoznal, což on určitě chce. Napadlo mě ho teďka sem pozvat a zeptat se ho na to, schválně, jak se bude tvářit. No tak dobře, no. To se fakt natolik nudíš, že se musíš pozývat nějaký cizí lidi, co ani neznáme. No, Jerry je zná, takže automaticky asi i my. Co teprve ten její nebo jeho bratr? Akal se jmenuje, myslím. Třeba byl holka. Víte co, já se toho zúčastňovat nebudu, mě tohle fakt nebaví. Nechci tady nikoho strapňovat. Bůh ví, jestli jim je to vůbec příjemný. Bože, tak nějaká sranda, ne ty bručoune. Promiň, Solo, nebavím se na úkor jiných. Tak ať si jde. Každopádně, Zobko, pozvi ho sem. Jo, jasně. Solo? No? Co když má step tak trochu... pravdu. Hele, Škýťo, já v tomhle domě už umírám nudou. Vážně moc. Chci se jen trochu pobavit, no tak odvaž se trochu. Dobře. Už vedu tu naši vyvolenou. Co to má být? Jestli si chcete hrát na schovku nebo na něco takového, děti nesnáším, sorry. Spíš ty by si směl hrát na schovku před náma, kamaráde. Co to zase meleš? Nenecháme tě do té doby, dokud nezjistíme, jak to s tebou vlastně je. Ty jsi jako chlap, nebo co? Zobko, vypadám snad jako chlap. Slyšeli jsme, jak ses k tomu přiznal. Co máš teda mezi nohama? Nehodlám tady s váma ztrácet svůj drahocenný čas. Jestli máš dole to, co chlapi, tak tě asi fakt nikdo chtít nebude. Starej se o sebe, ty vypelichaný kuře. To byl jasný chlap. Akale. Ano. Neslyšeli jste? Jste snad hluchý? Někdo klepal. Prostě absolutně se na vás nemůžu s ničím spolehnout.
Asi jsem fakt hluchý, nic jsem neslyšel. Co se děje? Bude lepší, když to vyřešíme potom. Promiňte, myslel jsem, že vám chybí jedno dítě. Brunvine, tyhle děti nejsou moje. Patří Ragu, tedy mojí sestře, kterou si zastřelil. Ale Lintujo, ona žije. Cože? No ano, žije. Přiznávám se, zastřelil jsem ji, ale převezl jsem ji do nemocnice a tam ji ošetřili. Já nebyl jsem jediný, který se na tomhle podílel, ale skončil jsem s tím. A s Fabianou je konec. Kdo je Fabiana? To teď není důležité. Hlavní je, že je na léčení. A já udělám cokoliv, opravdu cokoliv, abyste mě vzali zpátky. Hlavně Jerry a Chybka. To si zřejmě budeš muset vyřešit s nimi osobně. Já chci vidět Ragu. Ano, jistě, zavolám jí. Přijela v autě se mnou. Myslíš, že mu můžu věřit? Asi jo, já nevím. Lintujo. Ragu! Ježíši Kriste, ty jsi mě vyděsila k smrti. Já vím, ale dopadlo to nakonec dobře. Bronwyn přece jen přešel na správnou stranu. Musel jsem to udělat, Lintujo. I mezi námi se konečně všechno vyřešilo tím, že jsi mi zachránil život. Ano, sice mě postřelil, ale potom mě i zachránil. Tak nejdřív bych ti měla dát facku a potom ti poděkovat, jestli mi rozumíš. No, já jsem tak hrozně šťastná, že to takhle dopadlo. Než Bronwyne odejdeš, najez se u nás. Přichystáme večeři, ano? Ne, to nebude třeba. Já chci se stejně nahlásit za to, co jsem udělal u policie a potom se nechat léčit z alkoholismu. Já vím, Bronwyne, a je to správné, ale nemusíš tam jít s prázdným žaludkem. Až se tohle dozví, Jerry a Chybka budou radostí bez sebe. Ahoj, Jerry, já vím, že jste mě hledali. Bronwyn mě přivedl. A kde jsi byla? Upřímně, všude možně. Utekla jsem. Vymyslela jsem si, že se mnou jde Ragu na nákupy, ale přitom jsem prostě zdrhla. Chtěla jsem najít svoji pravou rodinu. Vím, že někde venku jsou Jerry. To teď není důležité, dítě. Teď jde o Ragu. Jasně, nikdy to není důležitý, protože jsme jenom děcka bez rodičů. Jerry. Ragu. Pane bože. Vím jistě, že i Bronwyn by ti chtěl ještě něco říct, Jerry. Bronwyn? Já nevím, jestli mu to vůbec dokážu odpustit. Odpuštění je další krok k míru. Chybko. Ahoj, Jerry. Já vím, co si o mě musíš myslet. Ale chci to napravit. Chci to tak moc napravit, že bych pro to udělal cokoliv. Ale potřebuju tvou pomoc. A to ve formě odpuštění. Kdyby Ragu nebyla naživu, tak ti to odpustit nemohu. Co Fabiana? Došlo to do extrému. Chtěla, abych vás našel a abych vás všechny pozabíjel. Já jsem nemohl.
Vzpomněl jsem si na to, jak ses prostě o mě staral, Jerry. Nemohl bych to udělat. Je zavřená někde na psychárně. Věděl jsem, že uděláš prostě správnou věc. Bronwyne? I tobě se moc omlouvám. Ale už teď se prostě vůbec nic neděje. Bohužel, Ross to nepřežil. Je to tak, Jerry. Bronwyn se ho opravdu pokoušel zachránit. Ale marně. Věřím, že to musí být fakt nepříjemná ztráta. Ale přece jen... Hlavně, že si naživu ty ragu. Já vím, že to musí být těžký, ale rozumíte mi. Život jako život, Lintujo. Přece... Nemůžeme upřednostňovat život ragu před jeho. Požádám tě, abys odešel od stolu, když se tu teď všichni máme tak dobře a ty to hodláš kazit. Děkuji. Nemyslím, že si ho musela přímo posílat pryč. Takže nemusela. Bronwyne, jsou to ještě hloupí, nevyspělí děti. Neví, co se sluší a patří. Mám prostě tušení, že Step měla s Pňou pravdu. Step nikdy pravdu nemá, chybko. Hraje si na chytrou, ale přitom ví velký hovno. Pňo? Jo. Nebudu vám lhát a už vůbec ne tobě, chybko. Utekla jsem. Vymyslela jsem si to, že mě ragu vzala na nákupy. Vím. Bylo to špatný a nečestný vůči vám, který jste tam museli zůstat. Mohla jsem se někoho zeptat, jestli náhodou nechcete jít se mnou. Ale já jsem prostě nemohla. Chtěla jsem najít svoji rodinu. Vím, že tam někde venku je. Chtěla jsem ji prostě najít sama a netrčet furt v tomhle baráku. Jsi prostě trapná, Pňo. To je přesně ten důvod, proč tě nemám ráda. Solo. No, dá se to pochopit. Vážně dá, Pňo. Ale mohla si nám to říct. Třeba bychom ti pomohli tvoji rodinu najít. Nebo i ragu by ti s tím mohla pomoct. Ne ty sama a ještě to potom zabalit do lži. A na Solo se prosím nezlob, Pňo. Ona to nemyslela vážně. Nikdy to nemyslí vážně. Ale její osud, hold... Nebyl stvořený skytek. I když, Zubko, stále věřím, že nějaké věci si vybíráme my. A kde je problém, Bronwyne? Všechno přece teď vychází podle plánu. Ragu... Něco se možná ve mně hnulo. Vím, že teď všechno vychází podle plánu, ale jak jsem se prostě s Jerrym objal a konečně to bylo mezi námi v pohodě. Něco se vážně ve mně pohlo, já ho nechci ztratit znovu. Už tak jeho důvěra ke mně visí na vlásku. Doslova na vlásku. Jakmile udělám ještě něco špatného, nikdo už mi nikdy neodpustí. Takže tímhle vlastně naznačuješ, že od toho odstupuješ? Já... Fabiana ti taky věří, že to uděláš. Však proto vaše dítě... Pš, no tak neřvi tak. Ano, proto dítě. Ale... Fabiana přece není moje rodina. Já jsem se do ní tak zblbnul, že... Že co? Že teď nevíš, jak z toho ven? To jsi směl promyslet předtím, než jste mě zachránili a zmanipulovali k tomuhle plánu. Je to dobrý plán. A já ho hodlám dokončit. Nevím jak ty. Vím jen to, že pokud od tohohle plánu odstoupíš,
Postarám se o to, aby ti už nikdo nikdy nevěřil, Bronwyne. Nikdy. Dobře si to promysli. Ale heleme se, kdo je tady. Co ty tady sakra děláš? Jistě jsem už zvykla na to, že vždycky hraješ idiota. Vždycky jsi ze sebe dělal idiota a tak to asi tak zůstane. Já vím, co děláš, Bronwyne, nejsem hloupá. To, že jsi někoho zabil? Jsi normální? Ragu to přežila. Fabiana zabila Rose, pokud to nevíš. Fabiana Ross, to mi vážně nic neříká. Jde mi o tebe, bráško. Slíbili jsme přece našemu staršímu bratrovi, že se budeme chovat slušně. Ale ty nejsi schopný to dodržet, Bronwyne. A ty snad jo? Vymetáš každý klub na západě. Aspoň nezabijím lidi. Já jsem ji nezabil. Přežila to. A teď už jsme všichni v pořádku. Ty nejsi v pořádku. Vidím to. Něco se děje. A nebo něco plánuješ? Takže ona je to pravda. Ty vážně něco plánuješ. Předpokládám, že na Jerryho nebo děti, že ano? Jerryho znám moc dobře. A vím jistě, že potom už ti to neodpustí. A jak jsem se o tobě dozvěděla? Není těžké tě najít. Jsi celkem výrazná osoba. Teď. Po tom všem. Jak to, že teda o Fabianě nevíš? Jak už jsem říkala, zajímám se jen o tebe. A ano, sledovala jsem tě. To se přiznám. Dobře, možná potřebuju pomoct. Potřebuju se teď z toho nějak vytáhnout. Jenomže s tím si běž, zlatíčko, za naším starším bratrem. Já mám svých povinností dost. Chtěla jsem ti jen něco předat. A co? Tenhle náhrdelník. Abys věděl, že jsme pořád spolu. Já ti vážně pomoct nemohu. Chtěla jsem si adoptovat jedno dítě, ale zřejmě to teď není možné. Takže se měj dobře. Ale Carmino, já nevím, jak z toho ven, chápeš? No a co? Co jsi snad robil, to si taky sežereš. Jerry, já vím, že naše předchozí konverzace nedopadla dobře. A omlouvám se za ní. Chci jen, abys věděl tohle. No a co se děje? V první řadě dávej si obrovský pozor na Ragu a Bronwyna. Proč na Ragu? Vždy tu si chci vzít. Jo, tohle je tvoje věc. Jde o to, že oba něco plánují. A co je ještě horší? Že to plánují spolu. Co? Já vím, že mě nemáš ráda. Vím, že nejsi zrovna nadšená z toho, že tu jsme. Ale není třeba o nich povídat takové lži. Já vím, nerozumíme si a nemusíme se. Ale nechci, aby se tu někomu něco stalo. Už vůbec ne Akalovi. Je řeč o mně? Ano, špehoval jsem vás. Ano, je řeč o tobě. Bojím se, Jerry. Proto chci, abys to věděl a nějak si s Ragu promluvil. Ona v tom má prsty. To vy dva vážně nemáte nic lepšího na práci, než špehovat lidi? Intuice Constance se nikdy neplete. Myslím, že bys jí měl věřit, Jerry. Nebo spíš věřit mi nemusíš, ale můžeš to aspoň prozkoumat. Zcela upřímně nebudu poslouchat nějaký malý děcko, který si není jistý ani svým pohlavím. Tak to jsi teda teďka pěkně posral. Constance je naprosto jistá svým pohlavím. Je to holka. A vždycky to holka byla. Kdybys jen věděl, čím si prošla a co vlastně cítí, tak bys držel hubu. Tak byste všichni drželi hubu. Ona se ti snaží pomoct. Co pak ty to nevidíš? Pokud ty nejsi schopný naslouchat, tak si nezasloužíš, aby někdo vůbec poslouchal tebe. A proto jsem se chytnul s Constance. Nevšímej si, Jerry, je to ještě nedospělý dítě? Ragu? Ano.
Proč tady musí být věčně někdo nebo něco psycho? Ragu, co děláš? Nepřibližuj se, Lintujo. Nebo to schytáš i ty. Ragu, co to vyvádíš? Prosím, přestaň. Odlož tu věc a domluvíme se. Vždyť ty jsi proti veškerému násilí byla si dokonce postřelená, tak co se to děje? Promiň, Jerry. Co? Bronwyne? Já a Bronwyn v tom jdeme spolu. Samozřejmě i s Fabianou. Ano, ze začátku, jo, byla jsem sice proti ním, seřvala jsem je a podobně. Ovšem, už mě nebaví, jak si se mnou akorát každej vytírá podlahu. Stačilo mi to vidět u Jerryho. Jak je hodňoučkej a každej, naprosto každej ho používá jako hnusnej, bezcenej, špinavý hadr. Nezměnila jsem se bezdůvodně. Chci si jen sjednat nějaký respekt. A to tím, že se přidám k Fabianě. Ano, je lehce na hlavu, ale dalo by se s ní pracovat, pokud budu v jejich skupině velet já. Ragu, ne, Lintujo, je konec. Mám teď zadaný úkol. Jaký úkol? Všech se vás postupně zbavit. A začnu tím, který to všechno začal. Jerry. Ale Ragu, já jsem si tě chtěl vzít. Myslíš, že bych si vzala nějakýho zeleného slizouna? Tak bych do tebe teda fakt neřekla. A co děti? Co bude s nimi? Vždyť tě milují a ty miluješ je? Nebo to byla všechno jenom pitomá hra? Ale ano, mám je ráda. Ale budu je mít ještě radši, když budou mrtví. To nemůžeš myslet vážně. Věnovala si dětem víc jak polovinu svého života, Ragu. Co je to s tebou? To je ta Fabiana tak úžasný manipulátor, že se od ní všichni, dočista všichni necháte zmanipulovat. A ty, Bronwyne, že jsem ti vůbec věřil. Vždyť já jsem ti dovolil se přiblížit k dětem, k chybce, ke všem. Nedá se mu věřit, co? Je to vlastně taková malá krysa, kterou nikdo nepotřebuje. Nikdy nevíte, kdy vás totiž zradí. Proto si myslím, že by bylo lepší, kdyby odsaď odstoupil úplně. Ragu! Pane Kroku. Zítra se prosím dostavte i s druhým svědkem na policejní stanici kvůli výslechu. Jistě. Nikoho jiného pravděpodobně nepotřebujeme vyslechnout. Slečnu Ragu jsme zadrželi jen pro vaši informaci. Ano, já vím. A víte to jistě, že se Bronwyn opravdu nedal zachránit? Ne, pane, to nedal. Dostal přímý zásah do srdce. Přímo do srdce. Okamžitě vykrvácel a než se sem dostala sanitka, nestihli ho zachránit. Budete se s tím muset smířit. To my všichni. Posily za chvíli odvezou tělo. Měli by tu být do 5 minut. Prozatím naschledanou a upřímnou soustrast. Naschledanou. Dobrý den, já jsem z adopčních a sociálních služeb.
Jistě, a co pro vás mohu udělat? Vy jste Jerry Krok? Ano. Upřímnou soustrast za to, co se vám stalo. Upřímnou soustrast vám všem. Má služba mě poslala proto, aby zkontrolovala těch 5 opuštěných dětí. Nejsou opuštěné, mají mě. Já vím. Bohužel, ale ve vaší péči nejsou. Slečnu Ragu zavřeli a Bronwyn je mrtev. Jediná možná osoba, která si ty děti mohla vzít do péče, byla Ragu a vy. Ovšem vy nemáte žádný dokument, žádnou listinu, prostě nic na to, abyste si je mohl osvojit a mít je vlastně ve své péči. Ragu na adopční stanice byla velmi přísně hlídaná. Ragu vždy dodržovala všechny předpisy, všechno šlapalo. Ovšem, omlouvám se, že o tom mluvím, nechci to vytahovat. Ty děti musí k nám. Prosím, ne, ty děti jsou... Já nic jiného nemám, slečno, prosím vás. Proč jsem vám tuhle informaci musela sdělovat zrovna já? Mohla bych vám nějak pomoct. Mohla bych vám pomoct sehnat ty listiny, vyplnit je a ty děti byste si mohl adoptovat. Zase bych to nezvládl finančně. Nezvládl bych živit 5 dětí a je to tak nepříjemná, složitá situace. Já bych si je asi nemohla adoptovat. Mohl bych si adoptovat maximálně 2. Já nevím, co mám teď dělat. Starala se o ně Ragu, ale vždycky tady byly pro mě. To nic, pane, já vám pomůžu. Bohužel ty děti teď opravdu musí k nám. Každý dostane svého psychologa po tom, co se tu stalo. A já to vážně změnit nemohu, jen jsem vám tu informaci musela předat. Ale mrzí mě to, normálně mě to mrzí za vás. Ani nevím proč. No nic. Dostavte se prosím zítra do našeho centra. Je to naproti velké fontáně. Já vím, kde to centrum je. Nemusíte tady hrát nějakou empatickou paničku. Toho už mám dost. Zmizte. Omlouvám se. Taky jsem přišla o děti. Proto se vám teď tak snažím pomoct, i když jsem ze sociálních služeb. Zajistím, abyste dostal všechny děti a neměl přitom potíže. Pokud ovšem je budete chtít. To budu. A děkuji vám. A omlouvám se. To nic. Já to chápu. Akale, nemyslíš, že na čase už odsud konečně vypadnou? Už konečně? Já vím, muselo tě to dostat. I mě to dostalo. Byla to obrovská rána, že se něco takového stalo v našem domě, ale Konstanc, přece teď odsud nemůžeš odejít. Teď ne. A proč ne? Vždyť jsem tady 22 let zavřená, Akale. 22 let! Já... Tak proč bych tady měla strávit dalších 20 let? Rozumíš mi? Ano, rozumím ti. Jen... Nerozumíš. Protože máš rád svoje pohodlí domova a všichni tě mají rádi. Všichni! Máš pravdu. Měla bys odsud jít pryč. Hned teď. Proč jsi teď během minuty změnil svůj názor? Protože vidím, jak strašně moc tady trpíš. A nechci, aby si trpěla už nikdy. Já jsem nechtěl, abys odsud odešla, protože bych to tady prostě bez tebe sám nezvládl. Vyrostli jsme spolu 24/7. Vždyť přece jenom jsme dvojčata. Ale vidím, jak tady trpíš. A proto musíš jít pryč. Do světa, kamkoliv. Úplně kamkoliv, hlavně, aby se cítila sama sebou už konečně. A taky mi došlo,
že je extrémně sobecký v tuhle chvíli myslet na sebe. Že to tady nezvládnu. Když budu muset, tak to tady prostě sám zvládnu. Jen mi budeš chybět. Tak pojď se mnou, Akale. Pojď se mnou. Zvládneme to spolu. Můžeme spolu vyrazit kamkoliv. Ne. Na to jsem až moc pohodlnej. Na to jsem až moc domácí typ. Takže tady radši budeš hnít. Budeš tady hnít klidně dalších 15 let. Obětuješ to, že tě nikdo nebude znát. Nikdo. Nebudeš mít přátele. Budeš jenom tady. Budeš tady neustále zavřený a budeš slouha Lintui. Do té doby, než neumře. Co jiného mám dělat? Teď jsem ti to řekla, Akale. Pojď se mnou. Zvládneme to. Najdeme si nějaký dobrý job a budeme tam hlavně spolu. Konečně se zbavíme Lintui a jejich hnusných posměšků na naše osoby. Co ty na to? Mám tě tolik rád. Strašně moc. Nikoho na světě nemám tak rád jako tebe. Užij si cestování. Ale prosím, někdy se vrať. Podívat se na mě. Sbohem, Konstance.